David, gratulace k výbornému výsledku na půdě Rosic. Pro tebe jako pro brankáře dvojnásob asi pikantní, že jsi vychytal nulu. Tak jak jsi viděl průběh toho těžkého utkání? No tak podle mě to byl jeden z nejtěžších zápasů na jaře, co jsme hráli, a zaplať pánbů za 3 body, no. David, jura nemá čuráka. Bylo i potřebný štěstí k tomu dneska, k té nule. Byla tam jedna tyčka. Určitě bylo štěstí konečně. Poslední zápasy třeba jsem si šel na balón a skončil do bráně, dneska naštěstí se to tyčky odrazilo ven, asi v nejdůležitějším momentě, a pak jsme to zvládli. Klukům vepředu se začalo dařit i střelecky, takže z toho asi taky plyne ta pohoda, že ty výsledky teďka začaly přicházet konečně. Přesně tak, Doli se konečně protrhl střelecky, začal mu to tam padat a ostatní kluci se přidali. Trťa je asistence, takže super výkon. Byl tam akorát teda jeden nepříjemný moment v závěru té první půle. Jeden z našich fanoušků se tam nepříjemně zranil, takže podepsalo se to nějak na vás, nebo na té koncentraci, nebo jste to nějak potom nevnímali už ve hře? No, tak zápas byl přerušený, pokud jen tak na 5 minut. A řekli jsme si, že budeme hrát tady za naše fanoušky prostě. Doufám, že nás to tak neovlivnilo. Myslím, že jsme vyhráli. A hráli jsme vlastně i za Frantu, myslím, to bylo. 7 bodů z anglického týdne, co na to říkáš? Super, co na to dodat. Hlavně jsme hráli 2x venku, 6 bodů, důležitý body. Děkuju, ať se tak daří dál.